A nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval asi současného největšího Čecha v Londýně, Petra Čecha. Petra Čecha vám blíž asi vám, co žijete v Londýně, nemusím představovat, ale ani v Česku. Teď jste dostal zase fotbalistu roku i v Česku, čili jste úspěšný i v Česku, což je taky úspěch. Máme špatný kontakt na portu, prej. A jak jste to poznal, když on ještě nepromluvil? Asi jak jste řekl, že jsem úspěšný, jak se to nějak leklo. No, tak se to leklo. No nicméně, Petře, tak my už jsme tady za Petrem jednou byli, vyrazili jsme jenom za ním, ale je nám potěšením, že jsme vás mohli pozvat i dneska, protože jste se od té doby nezhoršili. No a co říkáte českému fotbalu? Vy paralelně, jak si vystupujete, jak tady, tak v české sestavě. Jak to vypadá? Co můžeme čekat? Můžeme očekávat to, že se bude bojovat o postup na mistrovství Evropy a věřím, že pod novým trenérem, že začne taková nová pozitivní vlna, která samozřejmě bude podpořená výsledky, což bude i na nás hráčích, nebo hlavně na nás hráčích. Jste takový uvědomělej. Ale tak to se vždycky říká, že teď na novo a tak je to správný, že jo? Říká se, že slibem nezarmoutíš. No tak. A motivovat se pozitivně, že jo? No, ale tak na druhou stranu zase tak převratné změny tam nebudou, ne? Jako nový hráče nedovezem od někud. No tak tím, že se to dělá těžko, že jo, dávat pasy někomu jen tak, tak to nejde, takže budeme muset počkat, až nám nějaký hráči dorostou. Ale myslím, že když to vezmu hodně pozitivně, tak se změnilo spoustu věcí i v těch strukturách toho fotbalu a věřím, že to přinese svoje ovoce. Doufejme, že se toho ovoce dožijeme. A viděl jste teďko tu rvačku v Ostravě, to jste asi neviděl, tam se nám servali fanoušci, jako se prali Britové před 20 lety. Tak kdybychom za 20 let došli tam, kam ten britský fotbal, včetně těch fanoušků, tak to myslím, že ten začátek by nebyl tak špatný. Ale oni říkají, že to je tím, že tady žádný fanoušek už dneska není anonymní na té tribuně, v Británii teda, že na všechny jsou kamery. Tak na všechny sedadla jsou kamery, je to pravda a můžu potvrdit, měl jsem tady známýho na zápas s Liverpoolem. A samozřejmě, jak jsme zvyklí, tak přivezli si pánové placatku v rukávu, takhle měli někde v kapse, v prsní a ve 20. minutě se napili. Jo. Takže v 21. už koukali v hospodě. Jako je nachytali? To znamená, ta kamera je zachytila, že tam pije? No, oni je bohužel viděli asi a... To se neumějí napít nějak nenápadně. Jako... Já nevím, já jsem u toho nebyl, no. Nevím. Já jsem bohužel tam ze spoda, z toho hřiště tam nebylo vidět. No ne, ale na tom to stojí, ne? Že taky všichni mají identitu evidentní, že se ví, kdo tam jde, každý je jmenovitě evidovaný, nebo jak to je? Nevím, jestli je každý jmenovitě evidovaný, ale každopádně každý to sedadlo je monitorovaný, takže jakmile se někdo proviní, tak dostane nějakou výstrahu a potom už je to bez výstrahy a na fotbal se nepodívá. Nepodívá. Ovšem u nás to, že se na fotbal nepodívá, by nebyl takový trest zase, protože oni na ně ani nechodějí, že jo? Čili... Co s tím? Tak je pravda, že tady, když by se někdo podívat nemohl, tak by to bral no, velice těžce. No. A čím to je, že u nás nechodí? Teda, když se na to někdy dívám, tak si tak jako chápu trošku, proč to, ale... Tak někdy se stane, že ten zápas není úplně takový no jako krásný fotbalový, no, ale myslím si, že jsou zápasy i tady prostě v anglické lize, kdy ten fotbal, prostě ten soupeř je, nebo ten zápas je tak vyrovnaný, že se třeba na začátku taky moc toho neděje, ale ta atmosféra je jiná, protože ty lidi prostě na ten stadion přijdou jinak naladění. A ono, když potom je ten stadion plný a všichni řvou a fandí při každém skluzu a dobrý nahrávce, tak ono i ta atmosféra všechny strhne a jakoby všechno vypadá líp, protože ono ta atmosféra dělá hodně. Čili u nás je chyba v ladění. No to nevím, jestli je to jenom vladění, protože někteří chodí dobře neladění na ten fotbal. No, někteří jo, no, ale jak to, jako čím to může být, nebo jak to změnit? Jako? Tak já myslím, že se to někdy vůbec změní? Tak u nás se hodně všechno sveze na pozitivní vlně, takže když se potom podaří pár výsledků, já věřím, že vlastně se ta vlna může naladit a pak už bude nad tím, jak se to udrží. No ale tak na druhou stranu, vy se držíte ve skvělé formě také dlouho. Snažím se, no. A čím myslíte, že to je? Tak snažím se... No snaží se, kde kdo. Snažím se každý den něco udělat tak, abych se ještě zlepšil. Jo, pořád. Ono někdy jde jako těžko, protože přece jenom člověk má i svoje limity, ale zase mám takový ten pocit, že jako proto dělám všechno, co můžu. A co třeba děláte teda? Včera co jste dělal, abyste se zlepšil? Včera jste odpočíval o to, jak jste dobrý, nebo jak... Včera musím říct, že... Včera musím říct, že jsem teda zase tolik času tím zlepšováním nestrávil, protože jsem měl i ten zápas. No já vím, ale dopoledne třeba jste si měl trénovat na vlastňáky, kdyby někde hrozil. Tak si říct, co kdyby tedy zešílel, že jo? Tak je pravda, že na tuhle variantu jsem se nepřipravoval. No. Tak aspoň je vidět, že každý den... Příští týden máte co dělat, že jo? Tak zase toho času moc nemám, už hrem ve středu v té Paříži, takže musím to zvládnout teda asi zítra. No. A je někdy takový zápas, že malinko jste z toho jako zíhlej? Jako, že se trošku tak jako obáváte, že to bude maso? Tak ono člověk se obává pokaždý, že to bude maso. Jako od roku 2006 čekám cokoliv, takže... Myslíte o toho úrazu? No, ale jakoby člověk, jak se říká hezky česky, kdo se bojí, nesmí do lesa. To se říká i horší věci. Takže ono, no... Tak ještě není po 22. hodině, takže... Tady, ale u nás už dávno. My tam máme po 10. pořád. Tak my... je pravda, že nejsnažší je... Tak já nevím, tak je asi jako, je to takový, zní to jako peprně, člověk řekne, hlavně se člověk z toho nesmí posrat, ano, že jo? No. A přemýšlet na to, že by se to mohlo stát, takže... No ale chyba se stane každému, že jo? A jaký to je, když uděláte chybu? No příšerný. Příšerný, jo. A říkáte si, zítra přidám teda ve zlepšování? No, říkám si, že nebo takhle, vždycky si říkám, pamatuj si to a už to nikdy nedělej. Jo. Protože ona ten pocit jako je takový, není někdy úplně nejlepší. Jako když člověk udělá tu chybu a ten tým třeba vyhraje 4-1, tak si člověk řekne, jo, pamatuj si to, už to nedělej, ale zase to není tak strašný, není to protože tak, si řekne, no tak je lepší dostat takovýhle gól v zápase, který se vyhrál, že jo, ale potom jsou chvíle, když si člověk říká, tak tohle si zapamatuj, no, ale to opravdu někde nedělej. No nedělej, no dobře, tak já si teda představím, že budu brankář třeba. Běží proti mě útočník, já vyběhnu, on mi dá góla. Já si řeknu, už to, Honzo, nikdy nedělej. No ne, čili to... příště tam stojím a říkám si, jo, kamaráde. Ale to spíš, jak já mám, tak jako popravdě, jo. No. Popravdě vás napadne, kurva, včera jsem se na to 2 hodiny díval a přesně udělal to samý. Tak já před každým zápasem koukám na všechny ty útočníky, jo, jak dávají ty góly, že jo. Takže ono, pak když vám dá gól a vidíte to 4krát a ono se to povede, tak... Samozřejmě vás to napadne, já to chápu. Ale ten zápas, jako jde o to, se vrátíme k tomu bodu, jedna se z toho neto. A jakoby nemyslet na to v tom zápase, prostě ten zápas pokračuje a když bych na to myslel, tak bych možná ty další minuty udělal takový chyby ještě 3 a to bylo ještě horší, takže ono, jakoby já během toho zápasu prakticky v každý té vteřině toho zápasu v hlavě jakoby mám furt 0-0. Ať něco chytím nebo ať něco zkazím, tak jakoby pořád mám 0-0, protože to mě tak jako udržuje v klidu. V nejlepším stavu. No. No a co je zajímavé, vy jste se dal ještě na bubnování. K radosti mojí manželky, ano. A to se chystáte, že až byste skončil se sportem, že byste jako bubnoval? Tak to já nevím, jako já většinou, když něco začnu, tak většinou to dělám tak, že to dělám prostě na 100%. Dobře, takže... no a tak kolik hodin denně bubnujete? Tak já jakoby nemůžu to počítat na, na hodiny, protože ne vždycky mám ten čas, ale prakticky kdykoliv mám možnost. Tak si jdete zabubnovat. Tak si a doma zabubnovat. Taky si cvičíte, jo? Doma taky, no. To musí být opravdu radost. A tak naštěstí ten buben, jako mám takovou místnost vedle, jo, vedle garáže, jako, tak jako mimo je odlučněná, jako trošku to slyšet je, protože ono, jak samozřejmě ta zeď se dotýká toho, zdi toho baráku, tak to trošku vibruje, ale jako není to špatný. No pozor, a tam vy si jdete a strávíte tam třeba jak dlouho? Tak podle toho, kolik mám času, můžu tam klidně být 2 hodiny. Jo. A vy si dáváte nějakou předlohu nebo noty, nebo co bubnete? Mám různý koordinační cvičení, anebo někdy prostě, když vyloženě na to nemám chuť, tak prostě vemu iPad a prostě dám si nějakou hudbu douší a hraju do toho. A hrajete do toho. Čili vy slyšíte tu muziku sebe, ne, ale žijete s tím, že jste... A žiju v tom domění, že to dobře no. zní. A takový to si myslím, karaoke že lepší. Prostě pro Petra. No, úplně ideální. Já taky to chápu. A hlavně jsem tam sám, takže mi do toho nikdo jako nemluví a neříká mi to. A dobrý je, špatně. Když je to z live koncertu, tak je pak ještě řev, čili člověk si ji zabrečí. A paní tomu říká, paní to snáší dobře? Tam vždycky říká, nemohl jsi si radši vybrat piano. Mně se jí hrozně líbí, když někdo hraje na piano. Říká, že to je sexy, ale bohužel to už asi, nevím, s těma mýma rukama to už asi nedoženu. No, no, tak piano je dobrý, když na něj někdo umí hrát, a když se na něj někdo učí, bývá to taky mučírna. Jako. A zase to v té místnosti není slyšet, že jo? No a jak vy se na to díváte, že ono se vždycky, že jo, spekuluje a pak ten fotbalista dohraje, tak já myslím, že to žádný nervák není, ne? Tak on nemusí pak pracovat, když je tak dobrý jako vy. Tak záleží, jak dlouho kde hraje, no. No tak říkám, jako vy. No, tak já, je teda pravda, že asi nějakým způsobem bych dožil, no. No, já myslím dobrým, ne? Tak záleží, jak, no, tak záleží, co s těma penězma budu dělat, že jo? Ale jako, kdyby byl rozumný, jak dožiju, to je pravda. No, taky záleží, jak dlouho byste chtěl být živ, teda, že jo? Člověk nesmí tlačit na pilu. Tak ono je pravda, že někdy potom při tom fotbale se vždycky jsem rád, že ten zápas přežiju. Jo, to je myslím, první. Že finále Ligy mistrů, když jsme ho vyhráli, tak samozřejmě obrovská radost, ale první myšlenka byla, jo, přežil jsem to já, přežila to celá moje rodina, koukat se na ty nervy. No to je strašný, to musí být strašný. To zase asi, myslím, že ten proces toho zápasu, jak každý říká, no my jsme si to šli užít, to nevím, teda nikoho takového neznám. Jako když si jdete uhrát zápas, kde musíte vyhrát, jinak prohrajete titul, nebo se vám ztratí dvouroční práce, nebo celoroční práce, tak na tom teda žádná zábava moc není. Ale potom to vítězství samozřejmě, to je... Jo, to je o to sladší. O to je sladší. A vy máte novýho trenéra tam vlastně, že jo? Staronovýho, no. Staronovýho. Máme novýho trenéra každý rok. Takže... Každý rok. A jaký to je, když takhle přijde nový trenér? Tak... Řekněme, jako je to takový pozbuzení pro všechny, ty, kteří nehráli. Že je naděje, že teď můžou, takže vlastně, jak se říká, nový koště dobře mete, tak je to poznat, protože vlastně všichni jakoby najednou takový ty, co si říkají, no tak ten trenér, jako já jsem tady a nejsem tady, tak najednou si říká, no tak možná, že tady jsem už zase, takže se snaží a jakoby to třeba tomu týmu dá nový náboj, no nějakou dobu, než zase ty někteří zjistí, že už tam zase nejsou, no. Nejsou. To je potom těžký pro toho trenéra to ukočírovat. No ale tak já myslím, že z hlediska všech parametrů vy jste rekordman. Jo, je. No, jde. Tady zástupce archivu taky vědějí. No ne, tak to je nebývalý, že jo? Tak je pravda, že už hraju 10 let, i v tom národním týmu, i třeba tady, takže ty... A tím, že mám to štěstí, že hraju pořád, že pořád úspěšně bojuju o to, abych nebyl tím druhým brankářem, tak jakoby ty čísla díky teda jsou bohu na to jakoby narůstají. No. Gratulujeme a děkujeme. Petr Čech!